maďarskou hrobařku? Maďarky sú známe svojím sexuálnym apetitom. Maďarsko má najväčší podiel na pornoprodukcii z krajín celého sveta. A po tretie je to hrobárka. Ale... No a počúvaj, Peťan, my ti dávame do ruk osud celého pipasikovského pohrebníctva. Tak nejsme přeci ve středověku, ne? Nemůžete mi nadiktovat, koho si mám vzít, ne? Ty si dobrý, že my ti nemůžeme nič nadiktovat. Prostě splodíš malého pipasíka, musím jíst. Ozaj, Karola má rada inteligentných mužov. Do zajtra se asi nedozděláš, takže musíš prestírat, že jsi někdo jiný. A neměla by mě mít ráda takovýho, jaký jsi? Ne. Alebo takého, jaký jsi, tě nemůže mít rád nikdo.